Z horského rezortu Dolní Morava. Jarní prázdniny nám začaly krásnými slunečními dny a parádními sněhovými podmínkami. V průběhu celých jarních prázdnin pro vás chystáme pravidelné akce na sněhu. Každou středu a pátek je to večerní výšlap na skialpech v doprovodu zkušeného skialpového průvodce Jirky Netušila, a to na chatu Slaměnka v horské večeří. Ve čtvrtek je to potom mamutíkův závod pro nejmenší, kdy si děti mohou zazávodit o sladké ceny v doprovodu našeho maskota mamutíka. V pátek jsou to večerní výšlapy na sněžnicích, opět doprovodu horského průvodce na chatu Slaměnka a s horskou večeří. No a sobota, ta patří první stopě, kdy si hodinu před otevřením sezdovek můžete užít ranní manžestr jenom sami pro sebe. To a mnohem víc vás čeká v horském rezortu Dolní Morava. My se na vás těšíme. Čau!